Historie českého zločinu. Díl 70. Pralinka. Komentuje publicista Jiří Skoupý. Existují stovky jedů, které jsou přibližně stejně jedovaté. Ale kyanid, ten je zcela mimořádný. Je výjimečný. Působí během několika minut. Zkoušel jsem to s krysami nebo s toulavými psy a během minuty je po všem. A smrt se může schovávat všude. Třeba v téhle čokoládové pralince. Pomoc! Pomoc! Ježišmarja, pomozte mi někdo! Můj chlapeček! Můj chlapeček! Proboha, co se mu stalo? Zatětí pěna u pusinky, vždyť má křeče. Zavolejte pomoc rychle. Ježičku, prosím tě, dýchej. Rychle, odneseme ho do restaurace na náměstí, mají tam telefon. Počkejte, tam je to daleko, vezměte ho k nám. Pane bože, on nedýchá, neotvírá oči, Jirko, Ježičku. Odneste ho dovnitř, já seženu auto, které nás vezme do nemocnice. Četnická pátrací stanice, strážmistr Doleček u telefonu. Ano? Ano? Opravdu? Kdy? Ach tak. Rozumím, ať tam na nás počká. Máme případ. Volali z nemocnice u svaté Anny. Přivezli k ním 2,5letého chlapce. Jeho matka tvrdí, že našel na ulici bonbon, kterým se otrávil. A když ho přivezli, bylo už pozdě. Chlapec byl mrtvý. Kriminální případ úmrtí 2,5letého chlapce začal 9. července 1929 v Brně. Událost tehdy vyvolala v Brně paniku a nezůstala nepovšimnuta místním tiskem. Okamžitě se rozjelo vyšetřování a četníci již brzy měli podezřelého. Ukázalo se totiž, že s Miroslavem Sedláčkem, který se zdánlivě statečně pokusil o chlapcovu záchranu a jakoby náhodou se ocitl na místě činu, není všechno úplně v pořádku. Pane doktore, jsem štábní strážmistr Doleček. Před chvílí jste nám volali. To vy jste ošetřoval toho otráveného chlapce? Ano, Jiří Cernhůnek, 2,5 roku, smutný případ. Chlapec požil nejspíš smrtelnou dávku jedu. V podstatě se nedalo nic dělat. A z čeho usuzujete, že byl otráven? Všechno tomu nasvědčuje. Cítil jsem z jeho úst zápach hořkých mandlí, který je typický při otravě kyanovodíkem. Asi ho znáte spíš pod názvem ciankály. A také rychlost a průběh otravy tuto verzi potvrzuje. A kdo ho přivezl? Jeho matka, Heřmana Cernhůnková, s nějakým mladíkem. No počkejte, někde tady mám jeho jméno. Jo, tady. Miroslav Sedláček. Už po příchodu do nemocnice na nás volal, že to je otrava ciankály. Že prý se v tom vyzná, protože je chemik. Podle všeho byl u toho od úplného začátku a vše viděl. Ale bylo to zvláštní. Celou dobu nám ochotně pomáhal, až jsem z toho měl pocit, že mu celá ta tragická událost dělá radost. Paní Cernhůnková, vím, že je to pro vás těžké, ale potřebujeme se vás zeptat na několik věcí. Tak hodný chlapec to byl, Ježíček můj. Kdo tohle udělal, Jiříčku? Potřebujeme, abyste nám přesně řekla, co se stalo. Šli jsme s Jiříkem na procházku. Během cesty odběhl na jedno kousek dál a něco sebral ze zítky u jednoho domu. Volala jsem na něj, ať přijde zpátky a ukáže mi, co našel. Vzpomenete si, kde přesně to bylo? V Larchově ulici, kousek od náměstí. Byl to bonbon. Čokoládový, taková ta pralinka, víte, hodně drahá, co si ji jen tak nekoupíte. Chtěl, abych mu ji dovolila sníst, vzala jsem mu ji a prohlédla. Jak přesně vypadala?
Nic zvláštního se mi na ní nezdálo, vypadala v pořádku. I když teď si vzpomínám, že ze spodu byla čokoláda jakoby rozpuštěná, prohloubená. Kdybych věděla, co všechno se stane, nikdy bych mu ji nedovolila sníst. Řekněte mi, ten mladík, co s vámi přijel do nemocnice, znáte ho? Ne, neznám. Přiběhl krátce po tom, co se to stalo. No, povídejte. No, Jiříček začal jíst ten bonbon. Po chvilce se zajíkl, dusil se a začal mít křeče. Křičela jsem, aby ho vyplivnul, ale to už se sesunul k zemi. Chytla jsem ho do náručí, měl zaťatý zuby. Od pusinky mu šla pěna. Volala jsem o pomoc. Přiběhla nejdřív ta paní z trafiky, no a pak přiběhl ten pán, vzal mi Jiříka z náručí a běžel s ním k domu, tak jsem běžela za ním. V kuchyni jsme se s Jiříkovi snažili dát trochu mléka, ale nešlo to. Už o sobě nevěděl. A vybavíte si ten dům, kde ten pán bydlel? Který to byl? Byl na rohu a měl hnědý plot. Určitě bych ho znovu našla. Pitva toho chlapce potvrdila otravu kyanidem ve velkém množství. Otrávený bonbon položený na zítce. Položený? Mně to spíš přijde jako nastražený. To nevypadá na náhodu. Nastražený. Ale na koho? To je správná otázka. Víte, co mi tam ještě nesedí? Ten sedláček. Jo. To je zvláštní. Zjeví se tam a prohlašuje, že toho o otravách ví hodně. To je příliš mnoho náhod, nemyslíte? Místo bydliště máme, tak nebude problém mladíka najít. Já už jsem se na něj trochu poptal. A co jste zjistil? Tak, mladý pan Sedláček je studentem Vysoké školy technické. Zabývá se chemií. Je to průměrný student, ale profesoři si na něj stěžují. Je to prý lempl a chování má nedostatečné. Třeba v loni ho prý nachytali, jak střílel do stromu na školním pozemku a hrozilo mu dokonce vyloučení. Ovšem jeho otec, ten musí mít dobré styky ze všech průšvihů, a že jich nebylo málo, ho vždycky vysekal. Mladý pán, kterému všechno projde. To by mohlo odpovídat profilu pachatele. Pane četníku, tak přesně tamhle se to stalo. Já jsem seděl tady v pracovně u stolu, byl jsem zabrán do studia rovnic a v tom se ozvalo z ulice volání o pomoc. Pane Sedláčku, a co se dělo pak? Tak pak jsem běžel k oknu. Na ulici křičela žena, držela v náručí malého chlapce. Vypadalo to, že se dusí. Ale já věděl, že je zlé, že se asi otrávil. A tak jsem vyběhl na ulici, abych mu pomohl. A jak jste poznal takhle na dálku, že se chlapec otrávil? Totiž, no, já se v jedech vyznám. Studuji chemii. Vaše pracovna tak vypadá. Samé baňky a virgule. Vy tu něco vyrábíte? Nic zajímavého, jen pár školních pokusů. A co je tohle? Tam skladuji jen pár látek a přísad na své chemické práce. Během domovní prohlídky byly v pracovně Miroslava Sedláčka nalezeny dvě lahve s roztokem kyanidu draselného. Sám se poté doznal, že kyanid sám od roku 1927 vyráběl prý pro své chemické pokusy. Dodejme jen, že se jedná o velmi nebezpečný jed, který účinkuje prakticky okamžitě po požití a jehož toxický účinek spočívá v blokování enzymů tkáňového dýchání. Dobrý den, páni četníci. Dostali jste chuť na sladké? Co vám můžeme v naší cukrárně nabídnout? Dobrý den. Máte čokoládové pralinky? Jistě. A jaké byste chtěli? S mandlemi, oříškovým krémem nebo s grilijášem? Paní Cerunková, prohlédněte si je. Je nějaká z nich podobná pralince, která otrávila vašeho syna? Ano, tyhle. Ty jsou úplně stejné.
Tak tyhle bychom si vzali. Tak tedy s oříškovým krémem, ano. Pánové si umějí vybrat. Pochutnáte si. Mohu se vás zeptat, kde se tyhle pralinky vyrábějí? No, ty vyrábím já osobně. Učil jsem se přímo u mistrů v Paříži. Takže je možné je sehnat jen ve vaší cukrárně? Ano, nikde jinde, jen u nás. A pamatujete si, kdo si je tu v posledních dnech kupoval? No to víte, zájem o ně je velký. Zákazníků bylo hodně. A co tenhle muž na fotografii? Ukažte. No jo. No ano, ten tu před pár dny byl a koupil si stejné bonbony jako vy. Chtěl nějaké plněné. Poznal Sedláčkovu fotografii bez problémů. Ano, vypadal, že si je jistý. Takže Sedláček si v den vraždy koupil pralinky a má u sebe v pracovně jed, kterým byla pralinka naplněná. Vypadá to na jasný případ. Páni, ty pralinky jsou vážně moc dobré. Tak dejte mi taky... Stačí sníst pralinku a za chvíli je po všem. Smrt obalená v čokoládě čeká na náhodného kolem jdoucího. To dítě ji ale nemělo sníst. Čekala tam na někoho jiného. Paní Forejtíková, jaký je váš vztah k panu Sedláčkovi? Známe se z plesu. Před pár měsíci jsme si spolu několikrát vyšli. On si od toho hodně sliboval a já náš vztah po několika týdnech ukončila. A proč? Nebylo mi to příjemné, jak se někdy choval. A taky pořád trávil čas s těmi svými kamarády. Nemám je ráda, chovají se zvláštně. Jak to myslíte? Jsou to takoví podivíni. Mají spolu nějaký tajný spolek. Obdivují kult smrti nebo co. Mirek s nimi trávil hodně času. A to se mi nelíbilo. A znáte je? Ano, trochu, jsou to jeho spolužáci. Svoboda, Chromý a Šiml. Prověříme si je. A jak pan Sedláček nesl rozchod s vámi? Těžce. Pořád se s tím nesmířil a doufá, že se k němu vrátím. Před měsícem jsem ho dokonce našla ve svém pokoji, když jsem přišla domů. Co tu děláš? Jak se sem dostal? Tvoji rodiče mě pustili dovnitř. A co chceš? Pořád na tebe musí myslet, no. Mám tě moc rád a chtěl bych s tebou být. Mirku, prosím tě, už jsme o tom mluvili. Nemiluju tě a nikdy nebudu. A to bude kvůli tomu dlouhá, no, co jsem tě s ním viděl, co? Já nesnesu představu, že jsi s někým jiným, to se radši zabiju. Neblázni, schovej tu pistoli. Tak řekni, že mě miluješ. Ale to nemůžu. Nemůžeš si přece lásku vynutit. Střelil se do ruky, ale způsobil si jen lehké zranění. To budí dojem spíše demonstrační sebevraždy, ale hovoří o jeho špatném psychickém stavu. Ani jsme to tehdy nehlásili. Mým rodičům se omluvil a jeho otec... Ten má styky všude. Všechno vyžehlil. Mamince přinesl kytici růží a koš domácí zabíjačkou. A tátu pozval večer na kulečník. No a dál už se o tom u nás doma nemluvilo. A myslíte si, že by vás chtěl pan Sedláček zabít? Tomu se mi nechce věřit. Z té pistole na mě nemířil. A co třeba otrávený bonbon? Nastražený na zítce, kolem které chodíte každý den na tramvaj. Možné to je. Víš, že mám ráda sladké a často mi kupoval čokoládové pralinky. Jak vypověděla Forejtíková, Sedláček s kamarády vytvořili tajný spolek s názvem FAS, obdivující kult smrti. Při výslechu se Sedláček přiznal, že kyanid ve formě prášku rozdal již zmíněným třem kamarádům, prý na jejich vlastní žádost.
Protože Sedláček vyráběl, přechovával a lehkovážně rozdával tak prudký jed, jakým Ciankáli bezesporu je, stal se záhy hlavním podezřelým případu. Důležitý zlom ve vyšetřování přinesl právě výslech jeho tří kamarádů, Chromého, Svobody a Šimla. Pane Chromý, zavolali jsme si vás k výslechu, protože jsme se dozvěděli, že vy i vaši přátelé jste od pana Sedláčka dostali k přechovávání určité množství kyanidu, což je prudký jed. My ho o to poprosili. Proč? Konkrétně já jsem se chtěl otrávit v případě, že bych měl ve škole špatný prospěch. No prosím, nezlehčujte to. Uvědomte si, že každý z vás má doma jed, který by při neopatrném zacházení mohl způsobit smrt několika dalších lidí. No ale my jsme s ním nechtěli nikomu ublížit. A co pan Sedláček? Ten maximálně tak krysám ve sklepě. A co kdyby tím jedem naplnil bonbon, nastražil a omylem ho pak snědlo třeba malé dítě, to vás nenapadlo? O tom dítěti nám Mirek, tedy pan Sedláček, říkal. Co přesně vám říkal? No, že všechno viděl, že stál u okna, když se to stalo. Viděl, jak ten kluk ten bonbon sebral a ještě se smál, že ta jeho máma mu ho nejdřív vzala a pak mu ho vrátila a on ho snědl. A viděl, jak se klukovi udělalo zlé. Tak pan Sedláček nám jednu podstatnou věc zamlčel. Nám tvrdil, že pracoval a podíval se z okna, až když slyšel volání o pomoc. Ale přitom to viděl celé... Jakoby čekal, co se stane, když někdo ten bonbon sní. A ti tři jeho kumpáni mají na den vraždy alibi. Pane Sedláčku, máme svědka, který nám potvrdil, že jste v den vraždy Jiřího Cerhůnka kupoval pralinky v cukrárně Zora. A byly to ty stejné pralinky, z nichž jedna byla naplněna jedem a položena na zítce. Přiznáte se, že jste je koupil? Ale totiž... Ano, koupil jsem je. A naplnil jste je kyanidem? Ne, všechny jsem jim je snědl. Do žádné jsem jet nedal. Dobře. Tak nám zopakujte, co jste osudného dne dělal, než jste vyběhl na pomoc paní Cerhunkové. Pracoval jsem. Pracoval jsem u stolu. Dělal jsem školní práce z matematiky. V tom jsem uslyšel volání o pomoc, běžel jsem k oknu a... Máme svědky, kterým jste to vyprávěl trochu jinak. Že jste stál u okna a vše pozoroval. Viděl, jak dítě našlo bonbon a strčilo ho do úst a to, jak se mu udělalo zlé. Na to už si nevzpomínám. To možné to je... Už se nepamatuju, byl jsem rozrušený. Takže jste celou událost viděl oknem? Ano, asi ano, ale já nikoho nezabil. Tak se vás zeptám ještě jednou. A mějte na paměti, že přiznání je polehčující okolnost. Naplnil jste vy nebo někdo z vašich kamarádů pralinku jedem, který otrávil Jiřího Cerhůnka? Ne. Položil jste ji na zítku před domem? Nepoložil. Sedláček se nikdy nepřiznal a vyšetřovatelé neměli jediný přímý důkaz ani o jeho vině, ani o skutečném motivu jeho činu. A přestože mu byla prokázána jak výroba kyanidu draselného, tak i nákup pralinek, spokojil se soud s lakonickým konstatováním, že Sedláček manipuloval s otrávenou pralinkou tak neopatrně, že se ocitla na zítce zahrádky domu číslo 46 v Lerchově ulici v Brně. Připomeňme, že v roce 1929 ještě neplatil dnešní paragraf 187 trestního zákona nedovolená výroba a držení omamných a psychotropních látek a jedů. Soud tak Sedláčka odsoudil jen za neoprávněné nošení pistole a za provinění proti paragrafu 335 trestního zákona o zločinech, přečinech a přestupcích, a to jen na 3 měsíce. Sedláčkův obhájce podal zmateční stížnost a trest byl na základě toho ještě podmínečně odložen. Je ovšem zřejmé, že otec Miroslava Sedláčka musel mít velmi dobré styky ve vyšších kruzích, díky jimž dokázal si navysekat z mnoha potíží. Ale ten trest byl rozhodně velmi nízký a podle mě mimořádně nepřiměřený. Vražda dítěte tak zůstala téměř nepotrestána.
Sedláček v roce 1951 skončil v psychiatrické léčebně a zemřel v Brně v roce 1999. Otrávil mi moje dítě. A nikdo ho za to nepotrestá. To už na světě není žádná spravedlnost. Můj chlapeček. Nikdo mi ho už nevrátí. A vrah si pořád běhá na svobodě. Jak s tím mám dál žít?